Sebiku, budou klacky. Kde jsou ty naše klacky? Počkejte, do podzimu spadnou. Pýtaš, to jsou ty naše klacky. To jsou ty naše klacky, řemte si je a už si s nima dělejte to. My jdeme kalič. Oh!
Jdeme za vama. Starčí první, já nevím, kde starostí. Pojďme si tuto cestu. Ne, ne, ne.